Berte, co bychom ti vzkázali? My jsme úplně spálený. Jsme si to letenky byly all inclusive. Jsem si nevzala opalovací krém, ale měla jsem plavací kruh a ten jsem pak dala kamarádům z Moravy, protože už jsem ho nepotřebovala, když koncert skončil. Už jsme doplavali. Jo. Ale bylo to nádherný a já to potřebuju ještě znova teď hned okamžitě ostřelovitě. Tak půjdeme najít Berta. Yes, já ještě dneska mám pár minut narozeniny a zítra už je nemám. No tak šťastný a veselý. Narozeniny? Jo. Kikariky. Kokodák. Děkuji. Co bys mu řekla? On je tak strašně skvělý. A co by si vzkázala Františkovi Skálovi a jeho dechovce? Já nevím, já to neznám. A aby opravdu dokázal, že Česko má svý moře a my jsme na něm mohli zasurfovat. A ještě co byste vzkázali Františkovi Skálovi a jeho dechovce? No, tak oni tam mají samozřejmě, že jedna z těch písniček je na loučce rozptylové, tak já bych jim popřál, aby až dojde na to rozptýlení, tak aby je někdo rozptýlil do toho Českého moře, aby to jako tak nějak jako hezky to České moře vlastně jako prokypřilo.